Ahoj. Jedním z mých velmi oblíbených autorů je americký pastor a spisovatel Max Lucado. Dodnes si pamatuji, jak silně na mě kdysi dýchla boží láska, když jsem se poprvé začetl do jeho knihy Potlesk nebes. A právě z této knihy je následující citát a také název dnešního zamyšlení. To mi stačí. Být otcem je lepší než kurz teologie. Být otcem mě naučilo, že když jsem kritizován, raněn nebo se bojím, je zde otec, který je připraven pomoci mi a potěšit mě. Je tu otec, který mě bude držet, dokud nebudu v pořádku, pomáhat, dokud se nenaučím žít se zraněním a který bude se mnou bdít, když se ve strachu probudím do tmy. Tak to vždycky bude. A to mi stačí. Předevčírem jsem v úvaze, je to milionkrát větší, mluvil o tom, že pokud chceme vejít do Božího království, potřebujeme být jako děti. Dítě je hrozně křehké a zranitelné, naprosto závislé na rodičích nebo jiných dospělácích. Ví, že nic neví, ale všechno chce vědět. Všechno ho zajímá, nad vším žasné, má rádo, když může vidět něco nového, nebojí se vylézt do výšek, jen aby se podívalo, co to na té skříni přibylo za novou krabičku. Je zvídavé, neustále se rozvíjí, na všechno se ptá. Dost často si udělá nějaké to bebíčko, to je pravda, ale vždycky hned ví, za kým s ním má utíkat a když mu ho někdo pofouká, nebo mu na ně dá náplast s Mickey Mousem, už to nebolí. Na dětech je krásné, že velmi často chodí s rukama nataženýma vzhůru. Všimli jste si? Jakmile něco nejde, už natahují své ruce k někomu z rodičů, aby mu pomohl. Když vám jako tátovi mrňou zběží naproti, má natažené ruce vzhůru a očekává, že ho chtíte. Dítě chodí s rukama nataženýma vzhůru, protože ví, že v té výšce tam někde jsou ruce matky nebo otce, kterého doprovodí, kterého nikdy nenechají na holičkách. A takhle jsme to měli i my, když jsme byli malí. Jenže pak jsme vyrostli a zjistili jsme, že i když nás naši rodiče milují, pokud jsme tedy měli to štěstí, já třeba ano, do jejich lásky bývá přimícháno nějaké to pokud nebo protože. Jenže my, i když už jsme teď dospělí, stejně pořád někde hluboko v sobě toužíme být milováni jen tak. Bez jestliže nebo protože. Vidíme ty malé caparty, jak běží ke svým rodičům se vztaženýma rukama a ví, že je táta nebo maminka hned zvednou a pochovají a stýská se nám potom. Taky bychom to chtěli. A to je právě ta fantastická zpráva Evangelia. Bůh je otec, který miluje bezpodmínečně. Nemá žádný deficit lásky, který by nejprve potřeboval naplnit. Miluje nás bez protože a bez jestliže, prostě protože je to otec. Proto z nás nechtěl mít služebníky, ale syny. Jak říká Bible, protože jste synové, Bůh poslal do našich srdcí ducha svého syna, volajícího Abba, Otče. Později o tom nádherném slůvku Abba budu ještě mluvit, teď jen krátce. Abba je aramejský výraz, kterým židovské společnosti říkali svému otci malé děti. Znamená něco jako tatí nebo tatínku. Ježíš takto svého otce oslovoval. A ducha svého syna Bůh poslal do našich srdcí, abychom to mohli dělat i my. Začínal jsem citátem od Maxe Lucáda a jeho několika myšlenkami dnes i zakončím. Pokud vím, že jednou z předností otcovství je utišit dítě, proč se potom tak bráním jít ke svému nebeskému otci a říct si mu o útěchu? Proč si myslím, že by neměl zájem o mé problémy? Proč si myslím, že na mě nemá čas? Proč si myslím, že je unavený posloucháním stále stejných a starých problémů? Proč si myslím, že se mi snaží vyhnout, když mě vidí přicházet? Proč si myslím, že se dívá do svého seznamu, když prosím o odpuštění a ptá se, nemyslíš si, že to už s tímhle hříchem přeháníš? Proč si myslím, že o něm musím hovořit svatým jazykem, kterým nemluvím s ostatními?
Proč ho neberu vážně, když říká, jestliže tedy vy, ač jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše váš Otec v nebesích dá dobré těm, kdo ho prosí. Proč nenechám svého Otce, aby pro mě udělal to, co já sám jsem ochoten udělat pro svoje děti? Rozloučím se s vámi a požehnám nám nádherným textem z prvního dopisu apoštola Jana. Hleďte, jak velikou lásku nám Otec projevil, že se nejen smíme nazývat Božími dětmi, ale že jimi také jsme. Tak ahoj a nezapomeňte, Bůh není jako ten nejlepší otec. On je ten nejlepší otec. Prostě miluje, tak to vždycky bude a to mi stačí.